Fuj! Čus, já jsem zpátky s novým videem. No a konečně to vypadá, že přišlo jaro. Takže těším se na to, že si zajezdím v tomhle tom krásném počasí. No a co nejlepšího na ježdění po té zimní stuhlosti, samozřejmě pump tracky jsou na to ideální. Takže dneska se na dva pump tracky půjdeme podívat, pojezdíme to a užijeme si tohle to krásné počasí. No a jako první pump track jsme tady na pump tracku v Králově dvoře, kde už jsem jedno video natáčel někdy v průběhu loňského roku, když to tady otevřeli. A tenhle ten pump track je v podstatě můj lokální, takže jsem na něm už docela dost tady najezdil. Takže jsem přesvědčený o tom, že budu schopný tady udělat ještě docela dost věcí, které v tom minulém videu jsem tady třeba neviděl, nebo jsem je tady prostě nedělal. Takže pojezdíme nejdřív tady, pak máme ještě jeden pump track v záloze, ale je toho tady docela spoustu, i přesto, že to není úplně velký pump track, je tu samozřejmě tamhle ta řada těch skoků, je tady ten step up, jsou tady i nějaký transfery, který jsem minule nedal, takže pojďme do toho, pojďme jezdit. Většinou na pump tracku začínám nějakým manuálem. Tady je vlastně nejdelší ta rovinka z toho step upu. Navíc je to docela dost do zatáčky, takže není to úplně jednoduchý. A to jsme tady dělali už minule, tak aby jsme to trošku povýšili, tak by se mohli zkusit dát ten manuál a rovnou mini flipa z té klopenky, co je zatím. Takže jestli se to povede, tak to by mohl být docela dobrý začátek. OK, tak první věc máme odškrtnutou, teď už jsem pořádně zahřátej. A teďka by se mohli dát pár nějakých line na těch skocích, který určitě se vybízejí k nějakým trikům. A tady na tom třetím skoku, v té skokové lajně, se dá docela dobře transferovat do té trávy do strany, takže by se mohli dát pár triků tady. To si myslím, že bude docela dobrý. Ten transfer do té trávy je docela dobrý, tak ještě jeden závěrečný trik, bych to mohl poslat přes hlavu a dát tady hip flip, takže takový křivej backflip. Au, to bylo málo, oh. Tak ještě jednou.
Mám takovou technickou vsuvku. Vlastně teďka v poslední době si pohrávám s ideou, že by se mohl udělat nějaký jednodenní kempy, takže byste měli možnost si se mnou celý den zajezdit a třeba se jí něco přiučit. Takže dejte mi vědět do komentářů, jestli byste vůbec o něco takového měli zájem a případně v jakých lokalitách by se vám to nejvíc líbilo. Jak říkám, je to teďka v takové fázi nějakého konceptu, takže budu nad tím přemýšlet a pokud bude něco nového, tak určitě vám dám vědět. Je tady jeden transfer, který je, jako je docela strašidelně vypadající. Je to vlastně z téhle klopenky na tu plošinku, na ten dopad toho step-upu. Nebudu lhát, už jsem to někdy předtím skákal, ale pořád je to docela strašidelný. Tak bychom to mohli zkusit skočit teďka. Tak to byla docela výživná session tady na pump tracku v Králově dvoře a teďka se pojedeme podívat ještě na jeden pump track, na kterém jsem ještě nebyl, takže sám nevím úplně co čekat, jsem na to zvědavej. Takže jsme teda na druhém pump tracku dnešního dne, který je v Zaječově u Hořovic. Ten pump track je docela rozlohou, docela velký, nejsou tady nějaký úplně veliký překážky, ale vypadá to pěkně, je to velký. Takže vyzkoušíme, co se tady bude dát vymyslet. Začnu zase klasicky nějakýma manuálama a pak uvidíme, co tady najdu. Tak zkusíme najít pár transferů. Ten první je tady v té centrální sekci z té velké klopky do té malé tady. Tak zkusíme tohle z toho a uvidíme, jestli se mi podaří najít ještě nějaké další možnosti tady. Tak jo, trošku jsme to tady pojezdili a myslím, že teď by bylo na čase na to najít nějaký dobrý místo na jedno závěrečného miniflipa a tím bychom to pro dnešek ukončili. Takže já se jdu rozhlídnout a vybrat nějaký vhodný místo na to. Dneska se mě to nějak nedaří. Fuj! Jsem to přesně věděl. Tohle to zabolelo spíš moji hrdost, než jako fyzicky. Je to tady hodně placatý, navíc jsem měl nějak pomalu. Tak ještě bych to zopáknul, doufám, že toho zachráním. To bylo hodně hektický takový, ale pro dnešek to bereme asi. Konec. Dnešek to asi ukončíme. Dneska toho padání, ale ježdění bylo docela dost. Takže myslím, že pro dnešek to bude úplně všechno. Budu se těšit příště na viděnou. Mějte se pěkně a čus!